Tak co děláš? Zase si hraješ s Rubikovkou? Jo, ale promiň, já se mi ti to nechce vysvětlovat, stejně bys to nepochopil. Aha, dobře. Amčo, počkej. Nechceš jít dneska ven na procházku se mnou zas? No, já už mám dneska něco domluveného. No to si... Jo, to je dobrý pověď. Haló? Mám tvýho tátu. Jestli zavoláš policii, tak o něj přijdeš. Přijď na adresu, kterou dostaneš do zprávy. Jak máte mýho otce a kam bych měla chodit nebo... Haló? Z dálnice. Víš, kdo jsem, víš, kde hledat. Promiň, prostě to nemůžu najít! Amčo, v pohodě, všechno dobrý. Co tu děláš? No, tohle jsem ti připravil k narozeninám. Aha, a co byla ta věc, kterou jsem měla hledat? Ty si nevzpomínáš? Tak jak jdou ty hlavolamy? Jo, fajn, jako baví mě to, s kamarádkama někdy pouštím a chodím na kroužek. Je, hele, veverka. Kde? Ty jsi neviděla? Nahoře? Neviděla. Musíš koukat nahoru, jinak přijdeš o zajímavý věci. To si pamatuj. Amčo, pamatuješ na to, jak jsme spolu chodili na ty procházky? A jak si každý den malovala? Někdy půjdem. Akce! Toč to. Jo, pojďme. Jdeme. Tak já to zakouřím a pak jdem. Já řeknu, ale ještě čas, jo? Ještě počkáme, až projdou lidi. Tak si nemáš ještě, musíš projít. Tak ať si to zkouší. To si to pohledíš.
Hamčo, počkej. Nechceš jít dneska ven na procházku se mnou? No, já stop!